letošního roku. A nemůžeme přece chybět, musíme vyrazit ti. Tak jdem. Stejný počet food trucků jako aut na parkingu. Naše Eat the Streets s pivkem, ty vole, co to vůbec je, Barrel Age Stout, 15 měsíců a vlak, který musí třikrát před každým přejezdem zatroubit, ještě že nemáme tak kretenský zákony v Česku. No, to musíme troubit.